1.6 16 ventil DOHC, který dělá 125 koní při 6000 otáčkách. Náhon na prdel, samosvor, kotoučový brz, manuální pětikvalt a 935 kg je zárukou toho, že se bude jednat o malý svižný autíčko, který bude sakra zajímavý a primárně v zatáčkách. Jestli jste viděli cokoliv animovaného, kde se driftovalo, tak tam pravděpodobně byla bílá Corolla AE86. A to, že tam byla, jenom značí, jak moc legendární tohle auto na japonském ostrově je. A je to opodstatněný. Dokonce existuje video, kde tahle AE86 ujížděla Nissan GT-R 34, protože, jak jsem říkal několikrát, poměr váha výkon je mnohem lepší než jenom výkon. A tady je ta váha fakt nízká a ten výkon je na tu váhu relativně vysoký. To znamená, že to auto není jenom lepší na rovince, ale je lepší na brzdách a v zatáčkách, což je to místo, kde v Japonsku potřebuješ být rychlejší. Myslím si, že to je skvělý auto. Rád bych se v nějakým takovýmhle sves, rád bych si to zkusil, takže jestli tohle auto máš, tak dej vědět. A můžeme natočit recenzi na AE86.